Kolik máš těch tupinek? 6. Ty jsi udělal 6 tupinek? Půlku chleba, no. Ty vole. A jenom jako samotný topinky? Jo. Pěkně. Tak mám rád, já to žeru třeba, já to budu žrát jako třeba i zítra. Takže jako pěkně na oleji, pěkně, jo? Sádlu nemám. Tak mi třeba chutná jako obalovaný chleba, no ve vajíčku. No, občas taky. Tak. To je fakt výborná zahradní limonáda. Tak, OK. Takže lidičky. Jedeme. Doufám, že nám to frčí. Jo, vypadá to, že to frčí. Dobrý. Taková jako rychlá vsuvka, kdo... Tak. Kdo viděl všechny díly? Jo, to by mě taky zajímalo, tyhle, kdo viděl všechny díly. No, to by mě zajímalo, kdo viděl všechny díly. Já ne. Obžalovaný chleba ve vajíčku bych si také dal, tyjo. Já tyhle ty věci taky miluju, ale ono je těžký se mnou to, že na topinku česnek, na bavě vajíčku cibuli, a pak už jim pálí žáha, že jo? Jo. Tak, jinak. Dal jsem na Instagram zprávu o tom, že máme dvě volné místa, kdo si s náma chce zahrát. Počítejte s tím, že to je spíš jako fakt jako UK pozice, protože bude znova těžební průmysl a zkusíme prostě fakt něco dostavit s tím, že se to snad jako na konci neposere. Už se k tomu asi nebudu jinak vracet. Takže určitě hledáme... Dneska navrhuješ ty? Ty půjdeš těžit, jo? Jo. Aha, tak jo, tak jo si to. Tak fajn, takže kdo chce s náma těžit? Ty si myslíš, jako, že pro mě je těžký ty vole mlátit tam vole sekirku do stromu házet ty trole nechat to škodou zodpovědnost? Easy, dobře. No tak jenom vám chci říct právě jakože to, že teda na Instači jsem dal to, takže mi tam napište váš nick, ať si vás můžu přidat. A můžeme spolu začít. Počkám ještě chviličku. A jinak to zapínám teda bez vás. Tady si ještě připravím teda Steam. Počkej, jak je to Steam? F1? Capsule F1? Jak to je? Ctrl F1? Shift tabulátor nebo něco takovýho. Shift tabulátor. Jo. Dobrý. Tak. Jo, mi právě psal Milan právě, že hraje vodko a že pak mu dávají Alien vs Predator, proto se na nás vybodne. Choďte si pro tu motorovku. Motorovku asi dáme hledání motorovky a průzkum jeskyně dáme, že zase zítra. To bychom mohli najedat zítra průzkum jeskyně nebo něco. Uvidíme, no. Dneska zkusíme zase trošku Minecraftit. To si myslím, že by bylo fair. A že se nám to teda posledně hrozně povedlo. A tak, no. Dominiku, zítra bude prozkoumávačka. Stejně, že to spadlo, byla tvoje věna. No, já to tam stavěl, že jo? Ne. Ale? Ale? Takže co, nikdo... Schodil hru. Nikdo s náma... Když se na nás útočili, tak ty jsi nahoře furt cekal a nešel si bránit, kdyby jsi přišel bránit, jak jsme to dali, vole. Jak bránit, tak bychom nahoře měli frérky, že jo? Ne, ty jsi nahoře sekal dřevo, koukal jsem na záznam. Hele, Hyde nám píše, jestli chceme to. Hele, Hyde, vezmu tě, určitě jako v pohodě, ale...
TS-ko. Tu motor, jo, za prvý TS-ko. To bych ti napsal tady soukromou zprávou, to TS-ko bych ti poslal, ale jestli s náma chceš, hejde, tak jo, tak pojď, ale dneska fakt to bude jako, berem ti jako UKáčko, 55 Kč na hodinu a zítra bychom teda šli pro to. Jestli budeš mít i zítra čas, tak zítra bys mohl jít s náma, jo? Dneska čistě fachman. Dneska seš fakt fachman, takže hejde, pojď, jestli to. No hele, jako co? Prý to ne, bez motorovky nepracuju. Pracuješ, kámo, pracuješ. Takže jak seš, jde seš normálně? Je fakt, že po tom motorovku je to úplně easy. No to jako to asi chápu. Nebo ty, Hajde, ty jsi ten Honza Sak, nebo ne? Že jsme kámoši. Na Instač, na tom. Jakou motorovku? Styl versus Husqvarna. Za mě Husqvarna. Hide, dobře, tak jo, tak já tě zkusím najít. Vyhledat. Přidat přítele. A napíšu Hide, CZE. A napsalo mi to... Hide.cz, mám jenom jednom toho, tak počkej, tak přijde jako přítele. Zkusíme, vaše žádost byla odeslána. A chápu, že to ono. Hide, seš tam? Když řekl jsi to, tak si mě zkus najít. A tady zbytečně jako ne to. Nemám ho tady zatím, no to, to... Ty vole, bych tam postavil, ty vole, Paříž, ty vole, za tu dobu. Tak mi napiš ty, Mike. Mike, co se tam mám? Normálně Mike, co se, zkus mi to tamto. Jako... To je fakt jako na hovno, ten Steam s těma přihláškama o tom, to jako... Hele. Když to máš ale napsaný doktor H... Přesně, oni, protože ten Steam ti dovolí tisíckrát se přejmenovat a funguje ti to jenom na jednu. Oni pak nikdy neví, kolikrát jak jsou tam zaregistrovaný. No a ty, který to byl, ty jo, počkej. Tam je nějaký doktor H? Kde to bylo? Teď mi to zmizlo! No ještě amatér na druhé straně, ty vole, tak je pak těžký, ty vole. Tak já jsem na to kliknul. Tady. Doktor Hart. Yes, dobrý. Ty jo. A tak ty se tam jmenuješ Doktor Hart, no tak... Ty vole. Dobroš, já ti pošlu TS-ko. Odeslat zprávu, pošlu ti TS-ko a jdem na to, konečně. Ty tam řekneš, že nemám TS-ko. Co nemám TS-ko? Kde nemám TS-ko? Ty nám řekne, nemám TS-ko. Jo, takhle, no, tak to bych se asi... Tento, no.
Tam, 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 tam. Tak jsem mu napsal. No, je to trošku zdlouhavý, ten začátek. Chápu vás, chápu vás. Jo, hele, je nahoře. Yes. User was moved to the channel. No. Nazdar. Pecka. Tak, OK. Já to jdu teda za to. A hostovat hru, pokračovat, nahrát pozici, vytvořit lobíka, a pozvat friends. A dáme tady pana a pana. Kde ti to hajde? Jo, jo, už se připojuju. Super. Může jenom vědět tvý jméno, ten hajde takový mi nejde přes pisky, tak jestli tě můžu oslovovat jako tvým jménem. Jo, jméne, debil. Teď jsem tě nerozuměl, protože Guláš je debil. Můžeš říkat hajde nebo Honza sem. Dobře. No, tak to bude perfektní. No nic, já ti budu říkat tak, jako se k nám přihlásí. Asi jo, no. Jo, yeah. Že Guláš jak je Honza, že jo? No. Takže řekne Honzo, přiběhni, vole, jak jsme tam oba. I když já bych tam asi nepřiběhl. Já si myslím, že ty ne. Že bych řekne Honzo, vole, ale... Pošleš mi to ještě jednou, tu pozvánku, mě se to vyplo, ta hra. Jasně, jasně. Pozvu. Máš to tam. Psychopat. Tyhle psychopate, psychopat posílá 666 korun. Ty vole, si ukrad kreditku mám mě, ne ty vole? Ty vole, až takový že ďábelský donate. Ty vole, radíme. Děkuju moc. Co blázníš? Ty vole. Ah! Děkuju. Tak kde pak máme toho nasranýho mužička? Díky láj, pojď. Ty vole, radíme, radíme. No jo, doktor Hyde. Tak, jdem to spustit. Děkuju moc, radíme, děkuju. No. Hyde. No. Doufám, že jsi ukecanější než Milan, vole. Zatím to tak vypadá. Jo. Právě, že začal bujně. Jo, jo, jo. Já už jsem se musel stišit, víš, protože jak furt mlel, tak já jsem mu vůbec nerozuměl. Myslím se bál, abychom se dostali ke slovu. Tak. Tam můžeš normálně mluvit, jo, Hyde, je to úplně... Prosím tě, jinak, Hyde, cokoliv se tady řekne nebo to, tak není žádná urážka nebo něco takového, ano? Jenom abychom si teda, jo, že znáš náš blbý humor, doufám. Jo, jo, jo. Já to koukám docela často. Tak, dobrý. Vybrat, rovnou to dáme asi sežrat, teda. Ale to je takový nezvyk, vždycky se rozkouká tady. Jo jo, taky to. Dobroš, takže já jdu pít asi nepotřebuju, nebo jo? Jo, tak trošku si teda seknem. A rovnou jdu nahoru teda, jo? A ty počkej, ty vlastně ty už to máš tady jako trošku rozestavěný. Takže v čem byl problém? Schválně, jdem se podívat, v čem byl problém teda, jo, u Guláše. Já jsem žádný problém neviděl. To jsou textury špatně na to. Asi jo, ale hele, ty tady, jo tady, teď jsem tady, tady když rozbili tohle, pocit, tady v tomhle tom rohu guláši, celou dobu je to dobrý, tady si myslím, že neměli šanci to rozbít, ale tady ten roh, podle mýho to udělal tady ten roh. Mně se stalo něco podobného, když jsem s tím začínal s tou hrou. Rozbili mi to dvakrát. Že tady ta tyč, jo? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že tohle to je to, co je v prdeli. Ono to chce dát aspoň natolik, aby se tam dalo projít. Jo, asi tak, jo, přesně, hajde. Já tě tady ještě nevidím, hajde. Já jsem v letadle. Jo, aha, jasně. Jo. Hele, guláši, já jdu šípat, ty už víš, v čem je problém.
Fury, ne. Takže... zavřu ti dveře. A pojď, jo? Nechám to na tobě. Takže... stavení opevnění po druhé! Toho hryznu do páteře toho kůka. Tak. Hele, pro motorovku a katanu půjdeme teda zítra. A jo, dneska to zase bude trošku Minecraft. A zítra dáme, jo? Takže určitě zítra to... dáme zase nějaký vodko. Určitě dáme zítra vodko. Mohli bychom pokračovat tu KV2. KV2 určitě dám na Instač. Tak hele, tak já dám zítra ráno na Instač nějaký hlasování. Jestli dáme, třeba pojedeme jako... protože jsem viděl, že tam jsou ty trojnásobky. A nebo jestli zkusíme to, tu KV2 dál jako markovat. Jo. Takže kdo nemá Instač můj, tak určitě jsem tam jako hodně aktivní. Snažím se tam být fakt jako mega aktivní. Baví mě to tam. Odpovídám tam hned. Prostě paráda. Schválně, vyzkoušíme. A hejde, máš Instagram? No, nemám. Ani jo. Facebook. Tak. Jsem spálný klub, ty vole. Ale viděl jsem, Guláši, že tobě na Instači přibyli nějaký followeri. Já to vůbec nechápu, ty vole, tam něco skáče, vůbec nevím, co to je, ty vole. Lidi vůbec tam nic nedělejte, já tomu vůbec nerozumím, vůbec nevím, co tam mám dělat, já jsem se tam přihlásil, vole. Vůbec nevím, proč. Ty vole, něco tady chodí, něco tady chodí. Hlásí mi to telefon je něco. Asi, ne, něco mi hlásí telefon, ne. Že jo. Adam posílá 500 korun. Ty vole, Adame, děkuju. Jenom abyste věděli, tak Adam i v minulém streamu, nebo ten, co byl tady dneska vodku, tak poslal 250 korun. Ale mně to přišlo až v dobách, kdy jsem trůnil na záchodě. Takže děkuju moc, Adame, děkuju moc. Kluci, děkuju. Tyve, potřebuji staminu. Tyve, já se tady snad postavím tu, jak se to jmenuje, já se tady snad postavím tu lavičku a vždycky si na chvilku hačnu a... Hejde, jak seš na tom? Makám, posílám. Tyve, pojecka. Tyve, jak se staví ta lavička do prdela, si ji fakt asi udělám. Tady. Tam u té katany nejsou vůbec žádný ty domorodce. To můžete mít za chvilku, tu katanu. To stačí jenom proběhnout. Jasnačka. Tady, počkej, tady. Prvý brál, no. Tady dejchá frér, vole, za tíma. Ježiš, já jsem, tak nic, tak já si už tady. Tak já se na chvilku hačnu, aspoň si to teda trochu doplním. Super. No, dole běhají tři. No, kde? No, já bojím tím. To jsem byl já, jako, a jo, hele, děkuju moc. Děkuju, Honzo. Já jsem si říkal, když jsem ti psal ten e-mail, tak říkám, ty Adam a tohle, ale... Tak jo, tak děkuju moc. Fakt děkuju. Tak, suprový. Hele, lidi, věříme Gulášovi, že to dneska postaví dobře? Protože jestli se za hodinu podívám, že ti to spadlo, Guláši, tak tě zabiju. Má tě fakt zabiju. To nespadlo, oni mi to zbořili, kdyby ti to zajímalo, to je to šprozdí. A jestli ti to... Ne, ty jsi to prostě posral. A jestli to posraš, tak ti přijdu, normálně ti přijdu rozsekat tvoji oktávku domů. Čau, Mapo, ahoj. Ale dělejte tam něco, ty vole, to je doba. Ty vole, celou dobu tady sekám a tak jako... Jsou nějaký větvičky, jo. No to mi... Větvičky ti fakt jako posílat nebudu, to si snad zařídíš, ne? Co jsi zařídil? Já nevím, jestli prší, ale jako chcelo dneska. Je docela slušně chcelo. Zrovna, když jsme měli dneska grilovačku, to právě bylo i na tom Instagramu, takže kdo to, tak mohu vidět na Instagramu. Já vím, ty Sáně, to tady už jako...
zkusíme tam gulášovi to. Pojď tě nahlásit na policii, že vyhrožuješ gulášovi. Co mi vyhrožoval? A že ti půjdu rozsekat tu oktávku. Jo. To, co už se nevyplatí ani rozbít, to bych ti rozbil, udělám službu, ty vole. Jinak dobrá věc tady, že se dá vypnout taky rozbíjení těch budov. My nechceme, ale. Ono potom v té fázi, jakoby, až jich bude nabíhat po 10, po 20, tak to stejně nejde uhlídat, si myslím. Ne. My jsme dobrý. Ty ještě nevíš, co je v nás, ale. Přesně, ty vůbec nevíš, co je v nás. Jak dlouho budeme hrát? Já nevím, zase bych to viděl tak hočku a půl, cca. To prostě dobré. Jsem z Prahy. Honzo, ty jsi odkaď? Jo, z Varu. Odkaď? Varu. Vary. Nemáš? Je pravda, že Vary jsou jako fakt jako ruský? Jo, to všechno patří Rusákům. Celá kolonáda vlastně. Jasně. Tak zkusím tady ještě nějaký ty. Tady jsou už jeden, dva. A půjdu to do gulášovi zkontrolovat, ty vole, za chvíli. Ještě mi chybí 19. Jinak vás zdravím, bourači, a jinak a. Dnes já se staví sen po druhé. Jo, jak se staví sen po druhé, jo. Ale jak se k tomu svítí, ty jo? No, víš. Ona výhoda, že tě vidí, ale no, ty domorodci s tím zapalovačem. Já si myslím, že mě vidí a cítí po každý, takže... Já mám tady zapálenou tu... Ukáž gulášku, jak to tam vypadá, no. A to zní nepříjemně, tohle ten zvuk. Asi jedu. Ahoj, Tome. Zatím hrajeme jenom na Steamu, na streamu. Vždycky jsme to zatím jenom streamovali, takže... Ještě postum a máme to dolů. Kdybyste si udělali z kamenů, plustiků a obranu, tak vám to ty domorodci nezničí nebo budou ničit a ty mutanty nejlíp ustřílíte lukem. Mhm. OK, dík. Tady nějak moc frajeru. Cože? Tady nějak moc frajeru, jsi zase skákal. Vidíš toho pecka. Tak ono jako zvenku koukám vlastně, že nemáme ani dodělaný ty, že jo? Jo, hele, tohle vypadá dobře, to tady guláš, ty vole. No, tady je to trošku dál, si teda myslím, ale... No to je, tam je takový oblouk, já tam nebudu kvůli tomu udělat, vole. A tak jako, víš, jako, že jsem si myslel, že jsi jako malinko preciznější, jako budeš, víš, jako... Já to tam vymyslím, až to tam bude nahoře postavený, já tam udělám plošinu, vole, na... Vůbec se mě do mě neser. Dobře, pohodě. Takže o co jde? Jste tam, vole, nabrusy mezi tím přes noc, vole, tu sekrčičku. Skvělý, věřím ti. Jsi špatně na blbečka. Tak já se jdu podívat, jestli můžeme spinkat ještě chvíli. Tak nějaký žrádlo. Zapálíme tady ohýnek. A chytit a strčit do toho? Ne, myslím, že ne. Trošku to přihřejem. Jo, ta vatra to pěkně osvětlila, jo? Souhlas. Ahoj, Tome, jasný. Vidíte spíš lepší house než takovou boudu. Všechno bude. Hele, všechno bude. Věřím v to, že všechno bude.
Tady trošku Milanovi požral ty. Honzo, neblbni. Honza posílá další 250 korun. Děkuju moc. Děkuju, ale neblbni. Jako dělá mi to mega radost, ale... Ale děkuju. Jo, děkuju. Tak já si asi... Tak. A jdem chrápat? Jdem chrápat, nebo ne? Jo, no, jdem to zkusit. Jdem to zkusit. Jo, chrápačka jde, takže já zetkuju. Zetku. Nazdar, frekusy. Ty vole, Honzo, dík, no, děkuju moc. Ty brďo. Už to jde? Nevím. Co se děje? No, zetkuju. Držím. 3 ze 3. Proč nám to nevě... Jo, už. Už. Jaký bug. Asi jo. Honzo, jako děkuju za tuhle tu podporu, ale zase nepřeháníme to, ale děkuju. Uvadíš mě do rozpaku, se potom říká. Tak, já jdu zase teda to. Počkej, žrádlo. A my nemáme ani žrádlo, že jo? No, dobrý, tak já jdu to, já jdu kávce. Tak, dostavte mi tady tutu. Co? Tomáši, nevím. Nevím. Řekl jsi, kde kampaň? Co? Jseš na tanku aspoň? Dostali tě na tank? Tak dáme si tady sekeru a jdeme na to. A pak bychom mohli časem teda ještě vymyslet potom tady, aby nám nepadali z toho vodopádu, co? Nesmíte tak vyskákat dolů. Jo, promiň ty vole, on mi čumí u prdele vole, chce mě kouknout do říti vole a já budu... Vydrž, počkej, dej mi čas. Skáču dolů, ne? A ty, a to je ten... A ty jsi ten, který je v první panika. Jdu do prdele, jdu do prdele. No jasně, ale jdu. A vy tam stojíte a pak vždycky panika zdráháte vole. Já si zdrhnu bezpečně, vole. Panicky, ale bezpečně. O, troll, trole, tak to je dobrý, to je dobrý. To je dobrý, to je dobrý. Pojďte. Tak, skvělý. Nechal jsem nějaký 4 králíky, 3 ryby, jo, jsou tady suším to. Super. Čau, autisto. Jsi tady strán, protože dávno to dobré. To je výborný, výborný. Jsem úplná mamina, hele, úplná mamina. Tak. Hajde, a jak dlouho hraješ už tuhle hru? Já jsem si to koupil hned po tom, co jsem ti to viděl streamovat, asi tak týden, myslím. Aha, a hraješ to sám, nebo ještě s nějakýma kámošema? Dohrál jsem to jak v solu, tak v mulťáku. Jo, jo. Docela zajímavý, že to má dva konce potom. To já to vím už, neříkej mu to. Jo. No počkej, záleží, jaký konce si viděl. No počkej, my co jsme dohráli? To byl jeden. To byl jeden. My jsme teď s Tondou dohráli a taky byli dva. Jeden jsem měl já, druhý měl Tondu. Počkej, děláš se prdě, že už to máš s tím to, i s Tondou dohraný? Ne, já vím, jsem magoři, vole, no. Jako vaší pracovní modálku bych hrozně chtěl mít, ty vole. Doufám, že jednou budu taky tak na takovém výsluní jako ty. To není žádný výsluní, kokot. Dvaně rozdý keci, rozdý kvalitě.
Lidi budou úplně nesnášet za tyhle keci. Jak moje keci? Ty vole, bych si fakt jednou chtěl mít takovou guláš. Vůbec nechte. Ty tak fuj, bouchej ty vole. Ty vole, nechci říkat, ale ty vole, je to jaký boglí, ne? Že nepřišli žádný domorodci za celou dobu. Pojď, oni přijdou. Pojď, půjdeš dolů, kámo, půjdeš dolů. Yes. Ale jo, myslím, že jako Hyde s Milanem má hodně společného. Jo, nakecám toho taky hodně. jo. Ale zase maká víc jak Milan teda, jako jo, to, až bude tady Milan, tak to musím jako vyčíst, jakože... Milan musí vždycky zaostřit, co chce dělat, rozumíš? Jo, přesně, pokecat přítelkyní, ty vole, objednat si jídlo. Přítelkyně nevím, to víš jenom ty. Ty jsi fakt neslyšel celou dobu? Ne, ani jednou. Ale kdybych mi to neřekl, tak si ani nevím, že nějakou má, vole. Teď je tak. Seberu vám to jednou králíka. Jasný. Teď si ho ještě nebude, ale sušené, jo. Jo, no jeden tu je sušené. Zkou. Jo, Francis, to jsme už taky dělali tohle. Tam není králík. Já tady disky natahuju, hele, tady něco. No, tady jsou tři. Teď ne. Ale máme jich tady docela hodně, kámo, jsou otevřený vrata. Já hoře mě zapálil ten kripl. Jak horší. Ještě navíc jsem tam, vole, zabíjel Karla, takže ty vole mi skončil do ruky jeho hlava, ty vole. A to jsem se docela blbě. A tak jsou dole, tak je to dobrý. Já tady posílám nějaký dřeva. Pohoda. Tak chtěl by to asi tady opravovat trošku, no. Tak to už máš, ne, tu opravárenskou tu? Mám, ale nesíhám stavět opravovat všechno. Já to budu stavět, ale nemám tu palici. Jdu. A... Kde máme toho ukeceného Milana? Vykasal se na nás normálně. Že prej v televizi dávají Alien vs Predator, tak... Čumí na Alien vs Predator. Kamila, to je Forest. Když tak mrkni na nějaký předchozí videjka, tak to tam na kanále, tak můžeš potom časem proklikat a zjistíš plus minus, o čem to je. A tady jsou nějaký ještě. No jo, Tome, no, tak já nevím, no, tak víš, časy se mění a tak, takže netuším. Tak, ahoj. A chystáte se někdy bojovat s tou velkou nestvůrou? Stopro, neboj, fight přijde. Tohle je zase guláš versus Mike. No to bude, vole, až ve chvíli, kdy mu to, kdy to celý spadne. No, posílej to sem. Ty to posílám celou dobu. Píše mi Milan, půlka TV, váš stream a půlka Predator, takže sleduj, i když nehraju. Stalker. Ty vole, neuvěřitelný, podívej se, ty vole. Ale neprovokuje, vole. To ty jsi tam chtěl zajít, byl tam v pasti, viď? Jo, byl tam.
Kolik se jich tam vejde? A to nevím. Čau Marku, ahoj. Já jsem právě psal na Instač, kdo s náma chce hrát na začátku, než jsme toto. A nikdo tam nenapsal, tak pak se tady akorát ozval pan ukecaný Hyde. A tak jsme říkali fajn, tak nás úplně jako zahltil. No, on nás ukecal prakticky. Takže říkám, hele, to musí být s náma prostě. Přesně. Milan má velké významné mínus. Jo, hele, Víťo, myslím, že po to se podepíšu. Já mi mu to potom sežrat. Tak. Takže tam to asi potřebuješ hodně, co? To 33 tady vidím. Ty vole. Kolik je ze stromu? Tři klády? Ja, jo, asi tak nějak, no. 4, 5, podle to taky zrostlej. No. Co to je, fakt budeme, ty vole? Co jste dělali celý stream? No čím měl jsem do stromu, ty vole? Ale schválně, tady ten je větší, tak uvidíme, kolik bude tady z toho. Větší, tak pět. Tak schválně, uvidíme. Majku, víš, že keď hodíš bombu mezi stromy, tak všetky... Vážně? Tohle jsem ani nevšim, kolik jich teda jako ve finále je. To bylo, nevím, kolik jich je. Tomáši, ty si pamatuješ jakože na Avengers, co jsme dělali? Tipný je, že právě o tomhle jsem se bavil pár dní teďka zpátky, myslím, že ve čtvrtek. Ve čtvrtek jsem se zrovna o tom bavil, o těchto těch týmovkách. Ty jsi to mě sleduješ tak dlouho, nebo jakože jsi teď na to narazil? Protože to je fakt... Ty vole, to je třeba více jak 2 roky starý, nebo to je... To je mega dlouho starý, to co jsme jezdili. A byla to mega prdel, fakt jako jo, to souhlasím. Víťa píše, prej, Milane, jestli se díváš, dostaneš Karla do trenek. Mrtvýho, ale. tam už toho má mrtvýho dost, takže to chtěl by to třeba uživit, si myslím. Myslíš, to se tam ve tý přítelky, jo? Jo, to je pravda. A jde, co ty na to? Dobrý, pěkný, taky si myslím. Ty máš ty vole majky, ty vole takový ukecený kámoši všechny. A tak to je v pohodě. Snažíš se mnou, ty vole, protože já řeknu aspoň 3 věty, ty vole. Jde? A tak no, je... Já jako nestíhám tady. Tady je to kolik je let? Ne, 28. Tu už tak chvíle pár dál. Proč lovíš buchty? Proč hraješ Forest? Ty debil. A proč ty vole hraješ Forest? No tak já nemůžu moc ty buchty honit. Nebo můžu se ptat ženy, jestli mi to dovolí. Omezený vycházky, jenom do 6. No jo, no. Dlouho mi se vlastně nepřistála žádná mrtvolka, hoši. Ale to je nahoře jako mrtvo. Tak když tam uvidíte něco k žrádlu, tak to ulovte, jo. No tak tady je furt něco k žrádlu, že jo. Tu králíce, a to na to bych chtěl prak. Prakem se dobře lovili, lově. Prakem nebo lukem, jo. No, s mým... Já to mám jako ptáky, ale ty já nemám jak kukovat, vole. S mým uměním jakože to... Co?
No to je pravda, to je pravda. Tady je vlastně mrtvo. Všichni ty kozatky, co sem nabíhali, vlastně běhali kvůli Milanovi. Pravda. Hele, už je tady první, hele, hele, máme tady Freda, máme tady Freda. Tak již tady Milan není, je to. Tak pojď, kámo. To seknu do tebe. Jo, ne? Ne, v pohodě. Kuláši? Kdo ti tam poslal Freda? Ok, jdu opálit. Jen doufám... Ne po přirození, jo? Ne po přirození, ať se nesekne. Ty říkám ne přes péro, ty vole. Teď mi řekni, jak ti ho mám poslat dolů, ty vole, teda. No inteligentnějš, ty vole, inteligentnějš. Mi to potom budeš ukázat, to inteligentnějš. Ok, já jdu tam pro něj. Jakou mám barvu? Cože? Jaký mám skin postavy ty? A kde seš? Běžím pán bokem. No vidím, že jdeš, ne že běžíš teda. Tak. Nemůžu se rozhodnout pokračovat ve čtení a Zootropolis nebo sledovat Majka. No to je docela zajímavý. Tento Zootropolis jako je zní zajímavě. Ahoj, Achime, ahoj. Ty vole, oči Grimpeaceáky na vás, fakt. Co se tady zase předvádíte? Deles. Guláš už je taky otec? Guláš zatím ne. No. To zamrznu. Cože? Ne. A on asi nenalodím. A jdu se umejt. Je tam něco žrádlu? No, slyším, slyším. Jo, jo, to máš, jo, to se taky pamatuju. Zkus ty ryby, jestli jsou suchý už. Jdu tam nejdý, jo. No, mně se tu nelíbí. To jsou asi dva nebo tři. Jo, ryba je v cejku, hele, ryba je v cejku. A už jsem hned jeden ten a jsem ve fullu. Ale možná máme první test, do ničeho mlátěj. Tak schválně. Jak mi to ukrad? Jsem to měl na ramenu už tu kládu. Ale vypadá to, že tam odnáší to opevnění. Jo, to mi vypadá dobře, ale guláši. Ty musí... Já tě možná dneska i pochválím, hele. Jdeme to tam obrknout, co se tam děje? Ještě to chce 11 sklád. Říkáš, že to nemůžu to jako potom ještě nachytáš, vyšplhat nahoru. No. Co nachytáš, když se to okamžitě sušit. Okay. Když je to čerstvý a nasušíš to, to maso ti pak přidává životy. Když ho sežereš. Jasnačka. Hele, beru si ten. Počkej, dám ho takhle a dám tam zub. Můžu si něco dělat nebo ne? Ty vole, tam jich jak psů. Aha, se mnou nemůžu nic dělat. Jdem, hele, vem si ten cepín. A tím ho úplně rozsekáš. Já stavinu nabírám. Pojď kam. Ten kostý, tak je povíte. Co děláš? Výborná. Svíňo! Pojď! Dobrý. Tvé, ale si mletím je to ale jako mega pecka. To je tak rychlý, ty vole. Hade. No, já jdu nahoru. Ty vole, to je super. To je super. A ještě je tu jeden. To už si poradíte. A nesu mrtvolu na oheň. Jo, já už jsem mrtvolu udělal. Je, pozor, Milan píše.
Vidím, že bez mých svalů a květnatých souvětí není tak velká sledovanost. Čtyři. Co čtyři? Jsou tu čtyři lidi, vole. Jste dva. Jste dva, to je dobrý. Já nemám nic brnění, vole. Tak se schovej. Nemám kam, vole. On to tady zavřel, ne? Nezavřel. Musím. Pojď se schovej. Musím teda hadry. Já nemám vůbec nic, to letadlo bylo úplně vybílený, tam byly jedny prášky a dvě ty limonády. A mám tady hořlavýho fréra. Co chceš, kámo? No, vole. Super, super. Doufám, že je mrtvý, že jsem ho zabil, tyvo. Paráda. Tady ještě asi udělám tohle, už tam vidím, už jako vidím kulový pomalu. Yes. Neblbni, neblbni. Ale zavírám. Pojď. Ale běží to za tebou jeden. No. Padni, dělej. Jako seš tam sám, jo? Já vím. Já jsem neboj se, ale... Je okay. To je dost nepříjemný. Cože? Dva. Už jedu posílat, Express. Jedu dolů. Tak ukaž, jak to tady vypadá pěkně. Kde máme to naší vatru? Kde nejde spát. Uká. Wow. No, gulášku. Těme, my fakt dneska pochválíme guláše, ty vole. Ještě teda tady by to chtěl nějaký schůdky nahoru. Ty ti dělám, vole. Pohodě. Uni. Přeji, co děláš? Vole, jsem nevím. Jakože jsme si jako postavili jako hezkou tu, ale nedostaneme se na ní? Vedrež. V pohodě, čekám. Ale nedostaneme se na tu pod. Cože? Jo, se nedostaneme pak za ten žebřík, sem se nedostaneme. No tak to tady budeš muset ještě možná... No tak ne, to se nějak vymyslí. Nejde tam dát lano? Nahoru lano? Místo těch schodů. Možná pak dám odbytečně. Vyzkouším. Aha, ty vidíš, to mě ani nenapadlo.
je to tam páře tamhle, Fred? On je tam sám, myslíš? Ne, už je tam další. A jde, jde mi vychytli, jsou tady dva. A jeden utek. Já jenom hodím králíka do toho. Jasně. Do králíka. Ne, tady je další, počkej, tamhle je. Je tam někde ten další, jo. Tak jsou tady tři, zatím vidím asi. Já nevím, jak se dává tuhleto lano. Ukáž, počkej, lano, jo. No, jak jsi dával tu lanovku? No to tam dáš lanovku, to je jednoduché. Ale musíme otať pryč, nebo oni do toho budou mlať tak idioti. Kdy tady je? Kdy ho mám? No to jo, tak ho tam dej, tak ho tam nalítni. Nejde, to jde. On no. Není ten příchyt. No já to vymyslím, přizdej tra, pojďte, jdeme do prdele. Jdeme spát. Aha. Já to asi taky zasejfuju ještě, tak vydrž. Pro jistotu. Tak, zetkuju. Dobrý. Tak, borci, zdravím vás a přeji hezký večer. Děkuji, taky ti přeji hezký večer, ahoj, ahoj. Ne, jděte kousek od sebe. A, dobrý. Vím, Honzo, vím, ale nechci si plácet bomby. Jste ty, Karli. Pačic. Máme nějaký žrádlo? No, Karli se žerte. No. To je ta ryba, myslím, že by mohla být docela good. Yes, ta ryba byla dobrá. A není voda. Nevadí, dáme si tohle. Tak. Tak dojděte poctivě, povinně dojděte na ryby. Každý tři. Prvě nejsou v tom mezíruku? U nás ne, v tom pravo, pravo. Jo, no, jdu tam. A dejte na sušáku, no. Jdu tam. No tady mi jste rozbili, oni zase rozbili tohle, jak to možný. A i teďkon rozbíjej tuto nástavbu, i teď. Jakou nástavbu? Tak jsem teď postavil a ty si říkal, že to je dobře postavený, ale. Ne, ne. Tak. Jsem to pak opravoval. Vysádám nic není a tohle to mám vždycky je křachný. Ne tolik, ale. Tak mám tři, jsou tady jo, fréři. Tři tady jsou. Beru cepín a pojď. Ještě něco slyším u nás. Hejde. Otevřel jsem vám, jo. Ty vole, lej tady hafou, guláši. Pojď, ale já už jsem mistr kung fu, kamaráde. Potřebuji trochu staminy. Tady pomůžu. Ty vole, kamaráde. Já u teď mě někdo dal, ale pěknou bombu. Ej, já slyším. U nás je frajer. Jakože u nás vevnitř? Jo, k nám zabij frajer. No na něj. Jsou tady čtyři, pak se vrátím pro ně. Tady ještě žijou, že jste nedobil. Ty vole, mi zdrhne ten bukva. Kam zdrháš? Nemám staminu.
Nemám staminu. Mě potlačil? A tam se ještě dva zvedli. Jo? To má odmlátil, jo. A tak je, počkej, je přinesu a spálíme, ne? Musíme hodně opravovat, tady bude hodně rozbitý. Slyším dalšího. Jo, ty vole, on mě to! Puzo! Ty hadě! Vyser se na mě. Chcípni. Tak je otevřeno strpajer, ty vole. Ne, tady je další, ty vole. Já nemám moc hápek. A jak se ti líbí bukáke, kamaráde? Je to dobrý? Baví tě to? Ty dáme jsou další a další a další. Dobrý. No, tam ty dva utekly. Ach jo, ty vole. Tyve, on je tady ještě jeden, ty vole, jdi do prdele. Tak ty, co utekli, se vrátili? OK, vypadá to dobře, ne? A gečko. A nějak to zapálit, ty vole? Dobrý. Tady bylo docela dost teda, ale. No jo, teď se tady rozmnožili. Teďka jich bylo jako fakt požehnaně. Mám vůbec nějaký kosti? Ty vole, nemám, potřeba bych nějaký kosti. A něco dalo do bedne. To teda mám do bedne všechny. Federka volá. Takže co, počkej, máme jako dostavěno? No ne, teď musíme stavíme ty, postavíme ty schody na druhý, ten na tu druhou. Jo. Dobrý, tak já jdu kácet, jo? Počkej, mám nějaký ještě léky? Mám, tak si dám léky a jdu. Jdu kácet, jo? A ten se... Tady byli nějaký frajeři kolem nás. Jo. Tady píše Mino zde jeřáb až na tu horní plošinu a budeš jezdit ze země rovnou nahoru. Je to mi taky napadlo, udělám to. Díky. Postavit palisády, píše Luboš. Jsem tu zpět, jasně. Ty vole, no jo, ty ryby jsem nedal, ty vole, no jo, máš pravdu. Jsem blbec. Vychytím nějakou. Podvíj, tak je trošku velký, ne? Posílám ti tam, jo, nějaký. Zase vůbec nevím, jak to funguje, ty vole, musím se to dělat. Dělám na sebe, nebo kam to dělám? Čau Dany, ahoj. Ale ne, tak pojď mi. Tak nevím, jak to mít, jak se dělá. Myslíš jako pasti?
Nějaký pastě bychom mohli, no, tady mohl z těch pokácaných těch stromů. To bych asi mohl, no. Počkej, to bych, počkej, Bčko. Kde jsou ty pastě? Počkej, to je na to. A... past s drátem a molotovem. Past s výbušninou. Listová past. Padací past. Jasně. Udělejte ty, co je s cvaknou. Co nejlepší. A... Jo. A padací, jo. A to nejsou zapotřebí lana nic. Jo, máš pravdu, ty padací bychom mohli, no. Co nejlepší. Tady pár udělám a... Je, to jsou zvuky, ty vole. Tady nemám žádný ten? Ne. Jako budu potřebovat dvě lana. Tak počkej, tady něco pokácím a hned tam jsem, jo? Tomáši, měj se hezky, díky, že jsi byl, ahoj. Zkoušíme to. Jo, Luboši, pak skočím dolů, tak to udělám. Já jsem něco posral. Prosím. Co jsi říkal? Jsem asi něco posral, vole. Ty jsi něco posral? Prosím. Podívám do letadla, jestli tam nejsou nějaký léky. Jasnečka. Tak potřebuješ ten? To lano, nebo kde seš? Jo, ty seš tam. Musíme se rychle postavit, když se rozbili hradby. Ty seš tam. Ty jsi zbořil, nebo ty oni by se rostl úplně? No nic by zel, jak jsem postavil ten výtah, nevím proč. Ne, tam jsem to nechtěl dát do prdele! Ty vůl, tak to počkej. Tady rychle posekám. Jo, můžu, Honzo, můžu se zbavit těch pařezů. Taky mě tam zaserou. Já nemám ten, dobře. A víš, že nový Fifi budou... To nevím, Jakube, tak to nevím. To nevím. Jardo, měj se hezky, děkuji, že jsi byl. No, tak. Tap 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 t
No, snad to bude bezpečný. OK, OK. Tak počkej, tak já tady, tady právě psal, že to, tak já tady udělám ty pasti taky. No, tady postavím. Ale nemáme asi do slám. A v pohodě. Ne, to já to nedělám si chlan. No, jsi mi tam ty lana nedal, viď, do týdí. Ne, já jsem nevěděl kam právě. No, do klouzačky. Jo, do klouzačky, dám. Dám určitě. Ahoj Tomáši, ahoj. Jdete, až k vám přijde ta obluda s více nohama, musí se hned ničit, umí rozbít stavby těsně za plotem i ta, co jí trčí, i to, co jí trčí hlavy. Aha. Stamina, šup. A tak. Ty už jsi tady postavil tu lavičku, koukám. Jo, to máš na vodych. Ty hned využiju. Jo. Ale tak tady jsou postavený jako když tři. A někoho slyším. No tady je jeden. Jo, je u tebe dobrý. Tak přemýšlím, jo ty ryby. Když každý ráno dojdete na bodnou tři ryby, dáte na sušák, tak máte na celý den nežrádnou stranu. Já jsem omylem rozdělil pas, ty vole to. No to je nahovno, to ne. Já tu pas, ty, ona tam chytá dobře ta pas. Tak... Já vím, já ji omylem rozbil samozřejmě, že jo. Ale byla v tom té, byl v tom ten, víš co. Ona je tam právě dobře postavená, ona tam chytá hodně. No já vím. No, jestli víče, nebo jestli tam postaví. Cože? To jsem ti nerozuměl, nevím. Dobrý. Na chvilku si hačnu. Tak. Byly samé ukecené návštěvy, no nic. Přišel jsem pozdě z práce, dokoukávám si záznam. Dobrou. Nic se, ahoj, děkuju. A ty pasy já zatím nevím, ale asi by měli... Oni je chytnou nebo jako zabijou ty? Jak který? No. Některý chytnou, některý zabijou. Jo. To no, takhle, na ty mutanty myslíš. No. Když uvidíme, Honzo, no, uvidíme. Tak jsem slepej, ty vole. To je fakt for, ty vole, fakt nevidím, ty. Tak aspoň ty dvě. Půjdu se umej. Prej zabiju na ránu. OK. Tak dobrý vědět.
Jo, jo, tyhle padací a na ránu mám z nich celou stěnu před... Ale... Jo, věřím, že šel potom to, tak to asi jako umí pěkně sesekat, to jo. Tak co guly? Přemýšlím tady nad něčím. No a ta past, jako, já ji potom půjdu zase jako natáhnout? Nebo jenom prostě najednou? To se natahuje. Jo. Jeden ten steak. No, se jakoby dá natáhnout. Super, tak jo, tak jsem potřeboval vědět. Tak já tady takhle poblízku ještě zkusím to. Nějaký amorek, no. Honzo, máš pravdu, ale že jsem si říkal, že se ještě půjdu umejt. Myslíš, že jste schopný mi tady dát dole dva provazy s kurvem? Jo, dobrý, už tam jdu. Musíš trochu připomínat, víš? Víš, já jsem trochu skleróza. Martine, Martine, ty vole. Já tady vždycky zaploudím, ty vole, nemůžu najít ten východ. Já si mám taky občas problém, no, vždycky si říkám, ty vole, kde to je? Udejchanej, ty vole. Jsem utíkal daleko. No, konečně spadnul, ty vole. Takže posekám tady ten jeden. A asi půjdu tam za váma a umyjt se. Dobrý. Yes, tak. Tohle mi to tady dodělá kucí. Jo, jdu na to. Kdeže, cože? Tak. Budu ty vole, pěkně guláši, ty vole. Už tady trošku aranžu. Jako designov... Vůbec našel dveře, taky máš taky, jo. Designovka hadr, bych řekl teda, jako. To se osvětlí dveře. Ty kámen mě tady sere. Jo, taky si říkám. Jdu se teda umejt, protože smrdím. Aha, Majku, dohrál si vůbec někdy Evil Within? A jedničku jsme dohráli.
Jedničku jsme dohráli, ale dvojku ne, dvojka. Svítí pořád a to. Aha, tak ta lepka prý svítí pořád teda, no. Jo, nejde ještě? Ještě no. Ještě chvilku, no. No tak já se tady na chvilku hačnu. Od vás už je pomoct taky. S čím? Proto si kosti. Cože? Kosti si naberte. No. A? Uličky to postoj. Ty vole, jeden, jo. Ty máš lepky, jo. Cože? Nemám lepky. Nemám, ty vole. Jedna lepka. Dobře, hajt měl málo. Já jsem měl tři, ne? Já jsem vynechal letěk na letičkách, když mi čtyři. Ale jedna no, je to možný, no, že jsem to volniště tak nevybíral. Musíme jít ulovit frajera. Jo. Ale pozor, Guaši, ty se udělal luxusní schody. Ty vole, ale... Jako Guaši. Jako lidi, vidíte to? Lidi nový schody. Ty vole, taková profesionalita tady. No dobře, tady je to trošku vázné, ale jako dobrý. Tady postavit tu fas, co tady rozbil. Jo. Au. Au. Já jsem dostal od někoho mrdu, od nějaký pasti. A ty pasti nevím, kde jsou, ty vole. Dobrý, frér. Tady žádný pasti nejsou, tady jsem žádný nedával. Já jsem tam vzadu chytil nějakou past, nemám žádný hávka. Počkej, jako vzadu, jako vzadu? Tady jsem nic nedával. Až, jako zleva, až. Nikdo nejde, viď? Dobře, daj. To chodí vždycky nárazově, no. Vím, že to chodí nárazově, ale jsem je slyšel řvát, nič. Myslím, těch pastí tady postaví víc. Jo, to určitě. A mám hlad, takže si jdu nažrat. Neřve a pojď, tě potřebujem, frajere. Tak zapálíme ještě. Jo. Cože, co jsi říkal? Nevidím tě, nevidím tě. Blbec, ty vole. Voda. Ty vole, ty žereš a nic si nepřines, vole. Pět ryb jsem přines, ty buzerante, jak mě neser, vole. Dobře. Krápa, pojďte. Ty vole. Ty jsi nic nepřines? Hlavně, že žereš? Ty. Musím tě zmrdat. Ty had, ty vole, neví. Ty máš zase bubákovský skin, vole, tak ti nemusím věřit. Tipný, vole. Co Perkelt a Outlast? Outlast je jaký mrtvej. Perkelt a Outlast neznám. Outlast znáš až moc dobře, bych řekl. Jak jsi tady ječil ve dvě ráno? Co to hraju za kravinu? Petře, měj se. Ha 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 ha.
Dobrý, Martin, no. Ne, ne, když jsem tam dával tři a pak jsem šel ještě pro dvě ryby, že jo? Já jsem říkal, že se umeju. Mě neštvěte. Je to ze záznamu. Ze záznamu mě tak lžeš. Právě, že nelžu. Ale proč se nám tady jako nedrží voda v tom? Potřeboval bych jako se taky vodu nějakou. Žádná neprší, vole. A já bych potřeboval. Co to vše? Jestli jezírkou, to je taky dobrá. Jo, jo, trošku si poškytám, ale jinak dobrý. Ve nikdy mi přijde, že ty vrata nejdou prostě zavřít, tyva. Dobrý, jedu nakládat. Ahoj, Jirko. Řidič nákladně nějakou musí do služby, kulatá lopata. Volá, do BMW mrknu, pak na záznam, díky. Jasně, určitě, měj se hezky, ahoj. Čus. Jo, hala, vidíš, on za mě tam potvrdil, že nelžu, že jsem opravdu přines pět ryb. Tak, a máš tu. Sežral 8. 3. Aha, jsem se trochu ztratil. Co dobrý, tyjo. Nevím, kolik se jich tam vyjde vlastně ve finále. Na ten vozejk, nevíš? Těch klad asi 12. Už se nevejdou. 12. Tak. Ty paře si mě jebou, kamaráde. Ty rozbíjej. Ty vole, jako vítr, kamaráde. Otevři mi dveře, nebo jsou otevřený? Vezu zakázku. Tady mi to nejme, tady nejme. Co bych tady hajdne? Kolik jich... nebo nejde. Jo, kolik jich tam je, nevíš? No dost. Tak jdem do nich? Ty vydrž, vydrž. Dobře. Počkáme, počkáme na hajda. Tam tady. Tak jdem. A jdem na to. Nazdár, kluci. O co ti jde? Podnáším jí, jo, rovnou. Jo. Jdu tady pomoct. Jdu tady pomoct. On jde dovnitř, třeba tady teď nezavíde, bylo. Tak hajde po něm, já tady mám ještě jednou. Ona běží i kozatka další. Pojď, kamo, já mám, potřebuji staminu. Pojď, kamaráde, pojď, pojď. Kamaráde, ten cepín je dobrý. Ty jsi mi nechal, aby mě těma kozama plácla? Jo. Yeah. Stále hoříš, jo?
nechci svíst. Jo, to mě určitě bude něco. Určitě něco bude. Jsem viděl, jak tady někdo běhal. Jo, seš tady, kámo, no. Mám tady tři. Na druhé straně. Tak pojď. Ty bohuk, nechte mi, já jsem chtěl kácet stromy, holka. Tak to není. Cože? Jsi ani do jednu lepku. Jo, jo, mám. Ještě není dodělaný, jo, to lustro. Ne, tady vlevo, tady, pocení. Tady vlevo. Tady vlevo. Ty mi se ale boje, a já nechci zbytečně plácat staminu, když jich je tolik. Ty vole. No. Pojďte. Ty vole, proč to děláš? Pojď. O, skvělý. Tak. Komando přišlo. Já jdu sekat. Já jsem chtěl, aby jako na ty pasti. Jaký jsem si říkal, jestli náhodou přijdou a... Takovou ťavku mi dala. To bys udělat nějakou zbroj asi, já víme. Ty životy, jo. V tom letadle vůbec nebyly jako prášky. Určitě bude FIFA. Já jsem to jsou pasy, tyhle jsou na hovno, měl jsem ty sklapovací. A to je taky dobrý tohle. Běhá tady na to. Já vím, že mám klady ještě dole. Vím o tom. A FIFA určitě bude, jo, fakt jako. Já právě přemýšlím, že bych si ještě... Jsem moc bojovat nemůžu, já mám úplně minimum života. Pokud života ještě skáču ze zhora z toho mýho leštění. Oh, ty vole, ten mi dal pecku, kamaráde. Cože? Ty vole, asi umřu, hele. Mám také pocit, že umřu. Tak umírej potichu. Co? Umírej potichu. Držu bohu. To já měl nějaký brnění a tohle a on mi se bral. To brnění. Ale jako tahá, viděl jsi to? Jo. No.
Ty vole, zase taková pecka, kámo. No, jenže za chvíličku začnou chodit, musíme udělat tu obranu, jinak za chvíličku začnou chodit ty... No, je mi to jasný, ale... Ty vole, další... Tady ještě ten frér, co hází ty molotovy, to si děláš prdel. Já mám zapálený, oni se zapálili, dobrý ty vole. Nebo to jsi byl ty, s těma molotovama. No já, oni se zapálili. Ty vole, chci běh takovou pumpa, lez do prdele zase. Vlaši? Jak ti to jde? Fajtím. Dobrý, jsem u tebe. Jde hajt, dobrý. Ještě. Co tam bavu? To děláš? Dobrý. Vole! Ležím. Ale hajte, hajte. Ty vole, já ležím. Ty vole, jak mi může... Může být vlastně chlap cítnutý? No, jo, jo, pohoda. Ty vole, dík. To je kousek od vás. Dík. Já jedu odníst. Nejde, na. Ty vole, ale oni dávají teďka dobrý pecky, ale kamaráde. To jo, díky. Co jsi říkal, že když se budu přežírat? Tak musíš toho žrádla. Sušenýho. Jo. Ale musí to žrádlo sušený být čerstvý na suču. Jo. Já půjdu ještě na nějaký ryby asi. Jo jo, doplnilo to. Já jdu pro ryby, jo? Guláši, jdu pro ryby. Jo, to je dobře. Já jenom, aby by náhodou zase byla nějaká mailka, víš, informační šum nějaký. Já jdu taky pro ryby. Jo. A budu toho ty mrtvole. Ty vole, mě přijde, kdyby to jezírko už pomalu bylo bez ryb teda jako. Oni jsou po každý jinde. Teď je uprostřed plavou. Tady u toho kamenu, jak jsem já, tady bývá taky vždycky providelně. Tak ty vole asi... Ale už ji nepoberu, no. Kde? Kde? Ty vole, tak jsem slepoň. Ne. Ne, nejde ta ryba. Ne, to jsem fakt mega slepej, protože nic nevidím. Tamhle. Yes. Ne, nevidím prostě. Já ty kontroly taky nemám ani. Jo, už mám. Nevím prostě fakt, jenom jednu rybu za celou dobu, co tady jsem. Ty vole, cože? No, fakt mám jenom jednu rybu, no. Pecka. Mám potřeba, tam máš v tý zelený. Ty vole, to není možný. Ne.
To ale už dlouho nezapršelo, co? Jsi to vzala rybaření? A v tom našem vůbec nejsou, že jo? Nebo jsou? Nejsou. Ne, u nás nejsou vůbec. No nejsou, no. Jak pověš to jednoho týho žraloka, co si přivedl? Ty žáby mě taky štvou. Tak já tam jdu posekat další věci. Zkusím. Hejden nás taky těžel omrknout. Co ryby, hejden? Jo, došli. No nejsou tu nějak, no. To musí respawnovat asi, jo. No. To jako bylo 4 a konec. První. Od té doby, co ta past je nově, tak se do ní nic nechytlo. Předtím se ní chytal každou kruku. Jo, teď jsem to vybral a dal jsem tam to. A znova jsem ji natáhl. Ty si myslíš, tady tu u nás, tu past? No tady tu před. No, teď jsem ji vybral. Před chvilkou jsem ji vybral a opravil. A udělal nový. Potřebuješ nějaký klády? Co tam bylo, mám jenom 5 králíků, prostě jiný. A já jsem ho zabil a dal jsem ho sušit. Já, ty už takhle myslím. Jo. Oh. Budíš voda. Ne. Tak jedem. Fajn, jestli se otevře, když je toto. Jo, otevře. Jsem tady Milanovi potřeboval ty bobule. Ženou? Ale já potřebuji, abyste mi nahoře dali větvičky, jo. Jo. Tady máš dřevo, jo. Čus. Jedem. Jo, asi tělek, pojď sem. Co je? Jo. Víme vlastně, co teďka budeme ještě chtít stavět, nebo ne? Nebo... Už tam mám nic, co bych stavil. Mě tohle já jenom nahoře dodělám tu obranu. Jo. No, teď jsou ryby tady. OK, no tak tady to doděláme. A můžeme to pro dnešek zase zabalit teda. Tyve, tentokrát nám to vyšlo, tak jak jsme chtěli. Tyve, výborný. No tak to nemůžeme nechat ty dřeva takhle, protože tam zmizej. No když dám, jo, počkej, jako myslíš na té zemi? Máte někdo 2 lana? Jo. Jo, a mám 2 látky, to je všechno, co mám. Lana mám, potřebuješ? No, potřebuji tady nahoře dodělat ty. Jasnačka, tak vydrž. Já tady nahážu ty. Yes. Let's go z ní.
hospodu s prázdnou. Pak jedu. Forest pro dospělý, Minecraft pro děti, jo, přesně tak. Na tu vaši obranu postavte plošinu na stromech naproti vchodu do pevnosti a s lanovým skluzem můžete útočit i dozad, když útočí na vaše hradby. Za mnou, Majku. Cože? Za mnou. Kde seš? Já jsem akorát nahážu ty ne? Nebo zajedu dovnitř s tím? Stejně to nemáme kam dát, ty vole. Dva, jak něco postav, když už jsem to přivezl na to, vole. Mozaiku to nehleží. Cože? Mozaiku ne, ale okolo, no. Okolo, jo, no. Jde nahoru, Majku. No, jdu. Jo, pozor. Katapulty. Jo, takhle, panáček. No jo. Starý tam to kamery. Proč jsem... Jo, mi je zima, vole. Au. Tak se trochu ohřem. Teda doufám, že u toho ohně se trochu ohřem. Čau Agro, ahoj. No tak super, no. Kolik potřebujeme těch klacíků na další vozejk? Aby jsme to co jsem přivez, tak to je škoda, že jo? To je hromada, teďka se podívám. Nebo ten držák na ty klády. Ten je moc pracný, ten chce hodně. No 16 klacíků chce. Ale kolik se jich tam vejde? Mám ten 21, 7 nemám. Lepší sáně. Já jsem sem nanosil klacky nějaký. No držák je 16 klacíků. A no, ale dáš tam jenom 7. A do toho dáš 12. Jo. Ono se to Rkem dá potom změnit na to, na ten velký taky. Sim. Jo, OK. Když se to dá udělat větší, jo? Jo, dá se udělat větší. Taky myslím, že na 12. To už nemůžu. Jo, taky ještě plno. To zkusíme udělat ten držák, teda. Budete někdo dělat držák, nebo ho mám udělat? Můžu udělat. OK. A počkej, tady nejsou všechny klády na tom. Ale to jsem nechtěl, tak. No, chybí nám to na 3 klády, no. A tenhle ne, to je ten malej. No, takže už jsem ho začal. My dáme ho žádný klacíky, ty vole. Nejsou, že? Musím nějakej ty, bo. To jsem nabarvil obahnem. Cože? To jsem nabarvil obahnem. Dobře. Dobře, něco mám. Tak to tam jdu dát. Zavírej. A ty nic jste mi neudělal. No, já jsem věděl, že tam jsi ještě.
Tak, je to všechno? Jo, myslím, že to je všechno, ne? Ty vole, tam máme 12, ty vole, to je dobrý. Myslím, že dobrý. Co, Glášku, dobrý? Zkusím se ještě vystřelit. Ukaž, tak já taky, jednou vystřelím. Wow, jako vážně? Musíme tam nadbíhat hrozně moc kamerů, no. No to když dostane ten, takový ten s tou palicí nebo ten s těma rukama, jak je to skoro rozmetá na sračky. Hele, máš tam to, můžeš hodit granát, jsem tam dal, výbušninu potom. Můžeš, co chceš. Jo, to je dobrý. To je pecka. Ještě se vyjedu výtahem, to mě jako fas. Nevyjedeš, protože nefunguje. Proč? Nefunguje. Skvělý. On byl malej, on byl nízký a zaseklo se to v půlce. Promiň, já jsem tady chtěl rozbít tutu. Sorry, já si chtěl... Rozbil to. Jak jsem mu ji nakouřil. A kdyby je? No, protože ty jsi mi do toho vlez. Vysvětlím, jaký do ničeho vůbec, když stojím. Tak, hele, OK. Tak, já to půjdu safenout. No, sice nevím, proč se piju, když jakoby potom to. Hele, jdu to safenout. Dobroš. Tak, hejde, pojď, jestli to. Kluci, tak, hele, hejde, já ti děkuju, že jsi nám pomoct, že jsi nám tady pomohl nasekat dříví a zabít pár nestvůr a že jsi byl tak výřečný, za to ti děkuju. Fakt jsme si docela pokecali. Guláši, ty jdi do prdele. Ven, hejde, ne. A vy se mějte hezky, děkuju moc za všechno. A uslyšíme se vlastně dneska. Dáme zase nějaký vodko a pak zase nějaký forest. Takže se máte určitě na co těšit. A na Instagramu budu dávat ráno hlasování, co budeme hrát, takže kdo ještě má Instagram, tak můžete odebírat. Mějte se hezky a čus.